Čau lidi, vítejte u dnešního videa a v dnešním videu vám ukážu produkty, které mě vůbec nenadchly nebo jakýmsi způsobem je nemám ráda. Něco mi na nich vadí, zas tak často je nechci používat a tak. Tak jdeme na to. Jako první začnu asi tímhletím korektorem od Elfu. Já jsem mu dávala spoustu šancí, zkoušela jsem to s jinýma make-upama, s jinýma pudrama, na make-up, pod make-up, všemi možnýma způsobama. Bohužel tehle ten make-up je na mě hodně vysušující. I když mám dobrý základ, dobrý make-up, neúplně nějaký hodně matující pudr, stejně tenhle ten korektor mě dělá. On se ani neslejvá, ale dělá mi tam, kam si ho dám, takovej hodně suchej efekt. Nejvíce mi to dělá na bradě, pod očima. Já jsem tenhle ten korektor kupovala, protože to je a la dup na Tarte Shape Tape a já miluju Shape Tape. Bohužel, tenhle ten korektor je opravdu hodně takový matující a vysušující. Myslím si, že pokud máte mastnou pleť, tenhle korektor vám bude vyhovovat. Pokud máte suchou pleť, běžte spíš do těch hydratačních, jsou úplně stejně krycí, jenom jsou hydratační a vůbec vám to pak nedělá takový ten cakey efekt. On to neudělá hned, jo, on už je vidět, že to teď docela dost zasychá. On ten efekt neudělá hned, takže si neřeknete, tyjo, to je špatný korektor, ale během dne, jak moje pleť je suchá a ještě se začne víc vysušovat v průběhu dne, tak tenhle korektor, jak je matující, vysušující, tak prostě to nedělá dobře mýmu typu pleti, jinak kryje moc hezky, jenom jak říkám, nevyhovuje to mýmu suchýmu typu a myslím si, že pokud máte mastnou pleť, že tenhle korektor vám bude vyhovovat. Jako další tady mám tušku od Patrick Ta, já už jsem to v jednom videu říkala, kdy jsme si společně zkoušeli kosmetiku od Patrick Ta. Tahle tuška krásně píše na ruku, ale na oko to pak za boha prostě nepíše. Já vůbec nevím, co se stalo. Já jsem ji docela dlouho nepoužívala. Nedávno jsem ji vytáhla, říkala jsem, že jí dám ještě šanci. A já jsem ji fakt nepoužívala. Ona mi ležela v tom šuplíku a já nevím co, prostě se zlomila. Vytáhla jsem ji už zlomenou, říkám si, tak to není možný, dítě, já to vůbec nepoužívám. Proč je to jako zlomený? Takže za mě ne. Jako ta tuška vypadá moc hezky takhle na ruce, ale na oko to vůbec nenapíšete nic. Jakože fakt nic na oko. Já vám to video dám dolů, abyste se mohli podívat, ale opravdu to vůbec nepsalo. Připomíná mi to ty tušky od Dermacolu, který taky. Ještě je chci víc otestovat. Na ruku to píše krásně, na oko to nepíše, nevím. Potom tady mám Raw Glow od Rowan. Tohle to je to hezký rozjasňovač, jo? O tom žádná, je to hezký rozjasňovač, jenom si s tím musíte dát tu práci a pořádně to zahřát. Ono to potom dělá docela jako hezký efekt. Já to chci ještě prozkoušet pod make-up. Mě na tom vadí to, že vy to musíte speciální krok na zahřátí, pak teprve to můžete dávat na pleť a jako on tam vypadá hezky, ale bohužel, na mě je to prostě moc práce, hodně peněz, tenhle rozjasňovač není vůbec levnej. Myslím si, že najdete mnohem lepší, tekutější rozjasňovače, třeba Made by Mitchell dělá krásný, sice nejsou v tyčince, tohle úplně ne, i když jako třeba takhle na nějaký ty kosti. Takhle, může to být hezký, asi možná takhle. My tady spolu ještě najdeme nějaký způsoby, jak tenhle rozjasňovač využít. Možná pod make-up to bude hezký, ono když to pak nanášíte takhle přímo na make-up, tak si můžete ten make-up hejbnout. A upřímně, když jsem s make-upem dělám docela dlouho, nechci, abych pak vzala tuhle tyčinku, udělala fik a měla jsem tam takovou bílou dálnici, celý make-up pryč a tak. Pak tady chci zmínit tehle setting spray od Scotta Barnese, jako takhle, ten spray je hezký. Fakt dělá to, co říká, že dělat má. Drží make-up na místě celý den a udělá vám takovej dewy efekt. On je skvělý i na tělo. Když si to takhle stříknete na tělo, tak ono vám to udělá takovej hezký glowy, dewy efekt a vydrží. Tenhle efekt opravdu vydrží, což jako je super, ale co já na tom nemám ráda, je ten smrad. Ono to není ani vůně, když někdo dělá produkty, většinou to dělají ty hodně high-end značky, Tom Ford, Yves Saint Laurent nebo Chanel,
kde v těch produktech máte hodně takovou květinovou parfumovanou vůni, kdy máte pocit, že jste si na obličej stříkli celý parfém. Mně to ani tak nevadí, ale tohle smrdí jak voňavka na záchod. Já když si to nastříkám, tak já mám opravdu pocit, jako kdybych se nastříkala voňavkou na záchod a ten smrad přetrvává relativně dlouho. Takže je to takové jako love-hate. Já mám ráda ten produkt za to, že dělá to, co říká, že dělat má. Vydrží, dělá dewy efekt, který je fakt hezký, jo. Ono i na tom těle to vypadá, podívejte, to vypadá fakt hezky, ale smrdí to za boha. Já, když jako upřímně, kdy máte náladu na to, abyste smrděli, jo. Já si tenhle setting spray na sebe dávám jenom, když na to mám opravdu náladu. A fakt mám strach, že když pak někudy projdu, že ten smrad ze mě někdo ucejtí. Takže je to takový, já přímě slyšela jsem, že je to parfumovaný, ale jako jestli to smrdí někomu nebo voní, to už nikdo neříkal. Tak já nevím, jestli mi to třeba přišlo rozbitý, expirovaný nebo něco, prostě to fakt smrdí. Potom tady mám tvářenku od Narsu v odstínu Darling. Tahle tvářenka je hezká, když ji dáte na pudr, ale potom už se relativně špatně blendí, může vám tam udělat takový tvrdý okraje. Co mě se na tom nelíbí, je ta vosková textura. Ono naberete, máte obalený celý prst a potom se vám toho moc jako nenanese. Máte tam toho pouze 6 gramů, nanáší se na štětec, na prst toho hodně. Vy to rozetřete relativně do ničeho, což mě na tom, jako koukejte, jo. To je, jak kdyby jsem si tam nic nedala na tu ruku. Musíte teda hodně budovat, hodně vrstvit, máte tam toho produktu relativně málo a je to drahý jako prase. Takže ne. Mám tady dokonce dva produkty od Rare Beauty. První produkt je podle mě vyloženě špatný tím, že jsem si zvolila špatnou barvu. Asi když bych si zvolila nějakou neutrální barvičku, tak by to nebylo tak špatný. Ale jedná se o tuhletu rtěnku. Já vůbec nevím, jak se to jmenuje. Ale je to odstín Energized a je to Matte Lip Cream. Myslím si, že ty přirozenější, neutrálnější odstíny budou vypadat hezky. Bohužel tehle ten odstín, jak je výrazný, tak on nenanáší tu barvu rovnoměrně a je to opravdu takový vyschlý. Takže na těch rtech to nevypadá vůbec tak hezky, jak by třeba vypadal nějaký přirozený odstín, ale opravdu, jak je to takhle výrazný, tak ono to nenanáší barvu rovnoměrně, dělá to pak takovej nemoc hezký efekt, jako když si chcete dát matnou krémovou rtěnku, tak chcete mít rovnoměrný efekt. Není to jenom takovej balzámek, ale maličko zabarvený, že není, že nevadí, že tam máte jako nerovnoměrně nanesený produkt, ale u té matné tekuté rtěnky to vadí, nevypadá to vůbec hezky, ale jakože vůbec. A pak tady mám produkt, který je něco jako ten setting spray, láska, hate, něco takového. A je to tenhle ten tekutý rozjasňovač. Upřímně, já jsem to slyšela docela u dost lidí, že tyhle ty tekutý rozjasňovače nemají tak rádi jako ty její nový zapečený. Mně vadí to, že když si to nandám na obličej tímhle tím aplikátorkem, tak mě to vždycky sundá make-up, ale jakože vždycky. Takže musím to vždycky prošejkovat, protože ten produkt relativně tam tak jako zvláštní někdy sedí. Potom to můžu naníst na ruku a teprve z té ruky, takhle když to zapracuju do prstu, to můžu naníst na obličej. Jo, takže je to takový, potom přímě, když vy to chcete nabudovat, tak vám to na té ruce docela rychle zaschne, takže pak je to těžký už z toho vybrat a dát na ten obličej, takže musíte opět zase přidat, ale upřímně ono toho rozjasňovače tam je hodně, takže jako nějaký takovýhle jako nabírání, sundávání nevadí. Nicméně, když chci tenhle rozjasňovač použít, je to na mě zase opět trošku víc jako práce, musím to dát na ruku a z ruky teprve na ten obličej, jo. Potom tady mám opět produkt od Elfu a opět, je to láska, nenávist, nemám ráda to balení. Toho produktu tam je relativně dost, asi 10 gramů. Vy se do toho produktu blbě dostáváte nějakým velikým štětcem na bronzování, takže spíš
používat menší, detailnější štěteček na konturování. Já si myslím, že teď, jak mám nově tyhle ty štětce od Vanity Makeup, tak si myslím, že s tím to půjde hezky, jo? Že možná ten druhý konec na bronzování, že se tam s tím dostanu líp. Ale upřímně, já na to používám hlavně štětec od Elfu, když je to Elf Elf. A s tím štětcem od Elfu se dovnitř ani nedostanete, tak by mě zajímalo, na jaký štětec je tohle konfigurovaný, že ani štětec od Elfu nezajíždí do balení od Elfu. Je to takový zvláštní, prostě mě to nebere hlava. Pak nemám tendenci po tomhletom bronzru ani sahat, protože, jak říkám, je to docela složitý nabírat a já jsem trošku spohodlněla, mám radši produkty, který jako, se kterýma se mi pracuje rychle, jednoduše a fungujou, než aby jsem jako potom dobu lovila produkt z toho balení, protože já strávím nejvíc času na bronzování obličeje a když by tohle to mi zabere ještě dvakrát tolik času, tak nemůžu to použít úplně na každodenní bázi. Poslední produkt, předposlední produkt, co tady mám, je pudr od Givenchy. On je skvělý, ale já jsem si asi vybrala hodně světlej odstín, protože to na mě opravdu vypadá hodně bíle, když si to s tím zapeču. Musím to používat pouze na určitý části obličeje. Doporučovala bych teda vybírat spíš ten o stupeň nižší, je to takový do růžova. Jako já jsem hodně světlá, i když používám maličko tmavší make-upy, stejně to vypadá divně. Ten pudr samotný je skvělý, doporučuji jít spíš o tohle jednička tak do dvojky. Protože ten pudr je jemnou lince mletej, skvěle si sedne pod oko, udělá vám hezkou službu, ale jak je, nevím, jestli to bude vidět, on je takovej do modra, tak plně mě to nelichotí, tato barva. Můžu to používat s konkrétníma nějakýma make-upama, ale ne se všema. Spíš to bude asi na zimu, na nějaký moje zimní make-upy, které jsou jako opravdu hodně, hodně světlý a nebude to vypadat tak blbě. Nebo možná, jestli to zkusit spíš s hodně tmavšíma make-upama a bych tam měla opravdu takový ten projasněný efekt. Nenechat to zapékat zas až tak dlouho. No. Čau lidi, omlouvám se, že vás vyrušuju během videa, co právě sledujete, ale konečně je to tady, mám tady pro vás slíbenou malou giveaway. Chtěla bych se vám dát tenhleten Cult Beauty Goodie Bag. Myslím si, že to bude hezká giveaway, není to opravdu jako obří giveaway, kdy dostáváte spoustu velikých produktů. Je to podle mě hezká malá giveaway, vhodná na vyzkoušení různých produktů, než do nich zainvestujete. Je tam hydratační sérum od Verso s niacinamidem. Potom tady na vlasy nějaký multitask repair treatment, cleanser na obličeji od Inkylistu, já úplně miluju tuto značku, řasenka od Benefitu, krém na obličeji od Fresh, Fresh má úžasnou skincare, olejček na obličeji od značky Cultured Biomicare, je tam rtěnka od Charlotte Tilbury v prosulém odstínu Pillow Talk. Já miluju tuhle tu rtěnku. Potom tady je sérum s kyselinou hyaluronovou od doktorky Barbry Sturm. Je to hodně, hodně drahá značka skincare. Proslula. A myslím si, že takhle na vyzkoušení úplně úžasný, že zjistíte, jestli vám to vyhovuje nebo nevyhovuje, než byste do toho třeba zainvestovali. Nějaká čistící maska od Seated Queen, maska na vlasy od Perfect Repair, potom tam je tvářenka od Narsu v odstínu Orgasm, velice proslulá tvářenka. Já tam ještě přihodím od Pink Honey jejich proslulou pomádičku na obočí, na takovýto vyčepeřený fluffy obočí. Takhle je to i s tou spulí. A ještě do toho přihodím Anastasia Beverly Hills, její Brow Freeze. Tenhle Brow Freeze je úžasný, já ho taky mám, používám ho a je fakt skvělej, vydrží hodně dlouho. A pak tam ještě přihodím od Oriflame tenhle ten Tender Care Protecting Balm. Já mám tyhle ty balzámky na rty od Oriflame ráda. Tak to tam taky ještě přihodím. A všechno to bude teda v tomhletom krásném pytlíčku od Cult Beauty. Já věřím, že se vám tato giveaway bude líbit, protože podle mě to je skvělý vyzkoušet takhle nějaký ty produkty.
Co udělat pro to, abyste vyhráli? Určitě musíte odebírat můj kanál a pod video do komentáře mi dejte vědět, jaký je váš oblíbený produkt. Může to být jak z make-up, ze skincare, na vlasy. Určitě mi tam taky dejte vědět, jaký content byste tady na mém kanále chtěli vidět. Já potom odpovím na ten komentář tomu, kdo vyhraje, nějak se skontaktujeme. Já doufám, že to proběhne bez problémů, že opravdu hned na první dobrou se nějak jako skontaktujeme, že se propojíme a že to pošlu té správné osobě. Můžete pokračovat ve sledování. Poslední produkt, co vám tady ukážu, je tehle štětec od Douglasu. On je varovaný na detailní konturování. A co já nesnáším na tomhle štětci je, že on nechává štětiny úplně všude. Jakože fakt všude. Vy máte potom černý štětiny na obličeji, kam jste dali ten produkt, a hlavně, co já nesnáším, že vy máte potom ty černý štětiny v tom produktu. Takže já mám skoro ve většině krémových bronzerů kontur, kde jsem použila tenhle štětec, prostě černý chlupy, nevypadá to hezky, nemůžu to z toho pořádně vybrat, když ty štětce vybírám, vyberu spoustu toho produktu, což je úplně je to škoda. Jako ten štětec nebyl drahej, nevěděla jsem, že budou z něj takhle šíleně padat štětiny. Je několikrát vypraný a stejně ty štětiny z tohohle štětce hrozně padají. Jako tohle je hrozný štětec, no. Ale furt ho používám a nevím proč. No a to byly produkty, které nejsou podle mě úplně stoprocentní. Pokud jsou stoprocentní pro vás, je to fajn, dále můžete používat. Tohle je vyloženě jenom můj názor, co mně se na těch produktech nelíbí, proč pro mě nefungujou. Já budu ráda, když mi dáte like, komentář a odběr a uvidíme se spolu zase příště. Ahoj!